Základní umělecká škola v Lovosicích se dočkala s počátkem nového školního roku zásadních změn. Městu se podařilo uvolnit pro její potřeby větší objekt a tak se mohla dřívější oddělená pracoviště sdružit na jedno místo. Základní umělecká škola do této doby byla ve třech objektech, takže jsme se rozhodli, že úplně nejlepší bude, když všechny se stěhujeme do jednoho objektu a v rámci toho, že tady v ulici Přívozní se odstěhoval dopravní odbor a měli jsme tady nevyužité kapacity, tak se nám podařilo to všechno dát na jednu adresu. Město provedlo nutné úpravy v objektu v rámci prázdninových rekonstrukcí na většině lovosických škol. Dvě základní školy získaly nová okna dohromady za přibližně 10 milionů korun. Práce v novém objektu základní umělecké školy si vyžádaly částku zhruba 5 milionů korun. Docházelo hlavně k vnitřním úpravám, tak aby vlastně vyhovovaly k tomu účelu, ke kterému teda teď budou sloužit. Takže šlo o výměnu oken a o vnitřní vlastně předěly, úpravy a tak dále. Děti studující hudební i výtvarné obory tedy nyní budou za výukou docházet na jedno místo. Na Lovosicku je o mimoškolní studium uměleckých oborů velký zájem. Zájem je značný. My máme tři pobočky, Třebenice, Třebívlice a Velemín. A celkem máme registrováno těch žáků kolem 500, ale náš limit ve zřizovací listině je 460. Máme teď podanou žádost o navýšení žáků, uvidíme, jak to celé dopadne.